Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska je takový to dusno, vedro, vzduch se pomalu ani nehne a to jsem si řekl, tohle je nejlepší počasí na plavanou. Takže vyrazil jsem na tenhle ten rybník a já se přiznám, já jsem tu plavanou ještě nikdy v životě neskoušel, takže dneska to bude moje premiéra. Chytal jsem tady hodně kapry na metod, chytal jsem tu na feedry, ale plavku jsem tu ještě nikdy neskoušel. Takže dneska to bude moje premiéra splavaný tady na tom revíru. Vybral jsem si tohle místo, takhle tady ty menší výpustě. Zkusím to tady, když by tady nic nechodilo, tak se přesunu pak k přítoku, kde si myslím, že ty ryby by mohly být potom najetý, ale já to chtěl hlavně zkusit tady, protože je tu větší hloubka a dost jsem tady viděl už po mém příchodu nahlední jako dost rybek, takže a tamhle už dokonce něco i reje. Jo, tady v těch místech nějaká ryba, takže zkusím to tady. Mám už navázaný splávky. Jeden splávek mám klasický pevnej, druhý mám angličák a jdu na to. Tak, nabral jsem si tady už vodu a zrovna projíždí vlak, tyjo. To je vždycky kraval tady. A já tady mám červy, to bude dneska moje hlavní nástraha. A mám s sebou i kukuřici samozřejmě, to nesmí chybět taky. Tadyhle si akorát vyndám, mám ještě z feedru. Jo, vzal jsem si s sebou betainový krmení. Já vždycky, když jdu takhle na spávek, tak si beru tyhle ty zbytky. Takže tadyhle zbytek betainu. A tady mám mangovou směs. Takže trochu betainu, trochu manga. Tak. Krmení si rozmíchávám za účelem udělat si krmní koule. Naleju vodu. Jo, to jsem odhadl docela pěkně teďkon. Jo, to je ono. Možná ještě, když tam trošičku přileju. Takhle jenom tak. A udělám si takový menší zakrmený místo tady. Zhruba tamhle takhle jenom kousek. Koule tolik neutěsňuju, ale děláme tak, aby se mírně rozbily o hladinu. Tak jedna, druhá, Adam, třetí, to bude stačit. Tak tahle se mi rozbila trošku víc, ale to nevadí právě, to bude aspoň krásně v tom sloupci. Tak odměřím si hloubku, nebudu chytat úplně na dně, ale kousek nad dnem, že stejně si myslím, že ty ryby budou spíš možná i ve sloupci, takže pak budu zkoušet chytat úplně ve sloupci. Tadyhle na tom proutku mám prostě malinký prouteček, mám tam menší háček, takže ten prout asi chytí jakoukoliv rybu. Zkusím teda tady tu hloubku. Já myslím, že tu bude nějak 2 metry aspoň. Tady to místo je zrovna hlubší. Zkusím. Ptali jste se mě, jak tu hloubku odměřuju, no prostě jednoduše. Nahodím splávek, dokud se mi takhle hezky postaví, tak vím, že to nemám na dně. Tu nástrahu vlastně, že nemám na dně s těma bročkama, takže ještě poposunu. A jakmile se mi splávek nepostaví, tak ho poposunu zase zpátky nahoru. A teď se mi to trošku zamotalo. Tak ho poposunu zase zpátky nahoru. A pak si najdu přesně to rozmezí, kde chci chytat vlastně nad tím dnem. Furt to ještě nemám na dně, je tady pěkná hloubka, no. Ale myslím si, že tady by ty kapři mohly být. Přece jenom ještě ta voda je studená, takže k nějakému výtěru se nechystají. Takže do Mělčin ještě taky úplně asi nepůjdou. Uvidíme, no. Já nevím, jestli tady vůbec nějaký kapři zbyly. Jo, vidíte, teď se mi splávek nepostavil, krásně mi leží, to znamená, že ho mám teď na dně. To já nechci, já to chci mít těsně nad dnem, takže teď zase opět splávek uberu. Takhle o pár centimetrů. Zkusím znova. Jo. No, to bude asi myslím, že úplně stačit. Jo, takhle je to přesně, jak to potřebuju. Červy si vyklopím do toho krmení, ať se mi to líp nabírá. A tady na ten menší háček dám třeba, já nevím, 4 červíky.
Jedna, dva, tři, čtyři. Jo, jednoduchý banální nástraha. Tak. Nahodím to tam. Jo, mám tady sebou jenom jednu vidličku. Zapomněl jsem si dvě, ale ono to je jedno. Ono u té plavaný stejně člověk drží mnohem častěji v ruce. Akorát se to tady odložím teď na chvíli, abych si nahodil ten druhý prut. Ten bych si mohl dát na dno, nebo respektive ne úplně na dno, ale kolik to bylo nějaký, ty 2,20 nebo tak nějak, zkusím. Jo, ten angličák bude, tenhle ten prut bude prostě sloužit na větší rybu, mám tam větší spávek, větší háček. Tak, jo, takhle by to mohlo být dobrý. Nejdřív zkusím taky ty červy a já tady mám s sebou i kukuřici samozřejmě připravenou. Tak ale myslím si, že nějaký ten cejn plotice tu ještě jsou. Možná nějaký ten líneček. Páč lína jsem tu už několikrát chytnul. Sice teda na metod, ale na splávek jsem ho ještě nechytal, ale tak uvidíme. Třeba tu nějaký bude. A když ne, tak prostě půjdu na tu mělčinu, no. To tamhle ten splávek mi už úplně sjel. Ono chytat dva pruty na plavanou je docela těžký. Musíte být hodně aktivní, v podstatě furt přehazujete, když nechytáte vyloženě na dně tu plavanou. Jo. Tak. Jo, nahodím a teď už mi sjíždí ten levej prut, takže už pohybuju s tím levým. Tak, čekám na záběr. A kurňa, zrovna zapínám kameru a on mi spadnul. Ale hned jsem měl první záběr a to bylo něco pěkného. Na ten malej proutek jsem málo asi zasek. To je škoda. Zabral mě teda na menší hloubku, podívejte, dal jsem tam menší hloubku, jakože vyloženě ve sloupci. Přišel mi záběr, no ale škoda. A jsem to hodil moc dole, doprava, ale nevadí, nechám to tam. Musím totiž přehodit ten levej. Tyjo, zrovna v ten moment, co jsem tu kameru zapnul, tak mi to spadlo, tyjo. Podle mě to byl malej kapr. Hned na první pokus takhle. Že to bojovalo moc pěkně. Tak snad nebyl jedinej. Ale nějaká aktivita tu je. První rybka. Malej perlínek. Vypadá to tak, já si namočím tady ruku. Tak, pojď. Jo, jo, perlínek. Tady už se vám snažím natočit záběr. Škoda toho prvního, já ho tam takhle mrsknu. Škoda toho, té první ryby. To vypadalo na kapra, no. Teď jsem tam dal úplně malou hloubku, protože jsem si všiml, že normálně, jak jsem tam naházal ty koule, teď jsem tam hodil další dvě, který jsem víc nechal jakoby rozbít o hladinu, tak normálně ty ryby začaly sbírat spíš to z té hladiny. A normálně tam i přijel nějaký kapr. Tenhle splávek házím jak kdyby za tenhle ten první kousíček, metřík, půl metru. Jo, ale už tam něco je. Takhle z té hladiny berou mnohem víc úplně, takže ty ryby jsou vyloženě dneska díky tomu vedru spíš těsně pod hladinou, jo. No hele. A je tam. Ale to je zase perlínek. Možná hejno perlínku. Pojď. Tak tento budu, tomu to budu muset vzít peanem. Tento malinko zhltnul. Tak jo, hele, má to venku. Šup. No, on je tady dost vysoký ten břeh, takže u těchto malých ryb se dá udělat to, že je takhle zvednu, že jo, namočím si tady ruku, mám tady kyblík a můžu je tam hodit zpátky, ale u větších ryb už budu samozřejmě muset použít podběrák. Tam už to nejde tu rybu zvednout, to už byste jí pak mohli ublížit.
a zároveň si i zlomit špičku prutu. Tak schválně, jo, na třetí nához. Jestli mi to zase vezme perlínek, tak možná zkusím tu kukuřici. Nebo už s ní začnu teda. Ty kachna se mi málem zamotala do prutu, viděli jste? Proletěla těsně kolem prutu. Tak jo, hele. No, už tam něco ťuklo. Znova. Ale že teda nebere nic v tom, ten druhý splávek, ten levej, mám hozenej skoro u dna. A tam vůbec ty ryby nějak nejsou. Ještě jsem tam neměl jediný pohyb. Zatímco z té hladiny nebo z toho sloupce těsně pod hladinou už jsem měl jeden záběr na kapra a teď tahám ty perlíny. Zase perlínek. Jo. Zase perloš. Malinký. Hele, teď mi bralo na ten druhý splávek. Konečně záběr ze dna. Nebo ne ze dna, spíš jakoby nad dnem. Konečně tam něco bylo. No, docela se tady trápím teďko. Přijde mi, jak kdyby tu prostě ty větší ryby nebyly. Jak kdyby prostě ten revír byl vymasený, protože ono, když se podívám, teďko je všední den, jo, je úterý dopoledne a tamhle jeden rybář, druhý rybář, třetí rybář, čtvrtý rybář, vedle mě pátý rybář a na to, jak je to malej rybník, tak jako ve všední den dopoledne pět rybářů, tak si neumím představit, jaký to tu musí být o víkendu, jo. To tady musí být třeba 10-15 lidí na takovýmhle, já nevím, dvouhektarovým rybníčku. To prostě, to se musí všechno vychytat hned po nasazení. Tak tohle bylo dobrý, viděli jste, měl jsem záběr na ten jeden druhý splávek a jak ta rybka tam teď přeskočila. Hele, je to čudlovačka, ale aspoň něco bere. Tohle ale vypadá na plotičku. Ukaž. Spíš perlínek. Hop. No. Nevím teda. Asi se přesunu. Tady na tom místě už jsem zhruba 2 hodiny, ale že by sem najeli nějaký větší ryby, to se říct nedá. Jediný co, tak tady jsou ty perlínci. Z začátku jsem teda trefil na nějakou větší rybu, ale nevím, bůh ví, jestli to nebyl třeba karas. Ale bojovalo to jak kapr. Ale on to mohl být klidně karas, že jo. No ještě to tady půl hodinky zkusím, vydržím. A když jako opravdu nic prostě nebude, tak se přesunu tam na ten přítok, se aspoň podívat, aspoň to tam zkusit. Když už nic, tak aspoň si to tady projdu hezky. Abych věděl do příště, kde ten splávek tady bude případně lepší. Ale prostě zatím se mi nedaří, no. Tak je to moje první vycházka se splávkem sem. A ono člověk, než jakoby to dostane do ruky na tom revíru, než zjistí, jak ty ryby chtějí, co chtějí, tak to někdy ty 2-3 vycházky trvá. No, nakonec jsem tam vydržel asi 3,5 hodiny. Tahal jsem samý malý perlínky. A teď se jdu podívat sem k tomu přítoku teda. A tamhle si zasednu lavičku. Podívám se, co je tady. Nějaký malý rybky tu taky vidím. Ale zatím jsem vůbec jako neviděl za celý den, za celý to dopoledne vyskočit rybu. Úplně jak kdyby to bylo mrtvý, jo. Neviděl jsem žádnýho kapra vyskočit. Ani třeba cejna vyskočit, nebo karase, nebo cokoliv jinýho. Prostě jak kdyby tu nic nebylo, úplně vychytaná voda. Třeba tady, jo, tady je to fakt zajímavý.
A nic nevidím. Vůbec žádnou rybu. Zkusím to tady hodit, jenom jestli něco nevyplaším. Ne. Tadyhle malá rybka přede mnou teď byla. Byla nějaká uklej. Ne. Ne, nic to není jako... Že by kapřík najetej nebo... Cejn. Vůbec. Že tam ta voda už je krásně teplá, jo. Člověk by řekl, že tady prostě ty ryby najedou. No ale teda musím říct, že se to tady zaneslo teda fakt pěkně, jako jo. Tamhle normálně všude vidět bahno. To vůbec ještě snad na podzim nebylo, když jsem tu byl na Štikách. No já to tady zkusím jenom takhle projít. Případně to prostě tady nemá cenu asi, no. Dokovat sem prostě nějaký ryby nenasaděj. Nějaký kapry. Tamhle něco mrtvýho. Mrtvej kapr, Chudák. Úplně celý. Už docela v slušném rozkladu. Ale že by ani tady něco v potoce bylo. Nevidím vůbec ani jako rybu náznak. Doufám, že mi tam někdo nekrade věci. Tady, hele, tady reje kapr. Tady reje kapr přímo na dně. Počkej, tak jestli ho chytím, kámo, ten je hodně velký, nebo hodně, no. Má tak, tyjo, ten se tam dobře válí v tom bahně. Kámo, to zkusím hodit před hubu. Ajajaj, už mě viděl. Viděli jste, jak zdrhnul? Takže nějaký kapr tu je. Hele, ten byl fakt jako pěknej. On tam ryl v bahně. Hele, tadyhle je další malinký, ale... Že oni ty kapři jsou najetý tady, je tohle možný? Že ty ale já jsem mu to hodil před hubu a vůbec nezareagoval. To bych chtěl spíš rohlík. No ale já si sem donesu ty věci. Zkusím to ještě prochytat tady. Tady jsem viděl dva kapry. Jeden měl tak přes 50, druhý mohl mít 35, ale... Takže oni jsou tady, no já jsem jako si říkal. Ale hezky tam ryl, tyjo. Ten byl pěkný. Ten měl tak 55, jo. No, takže jsou tady. Možná zbylý, pár zbylých kusů. Tak to zkusím v tom přítoku, no. Tak hele, jo. Viděl jsem tu toho menšího znova, co jsem si sem odnes věci. Ale jsou teda hodně opatrný ty ryby. Musím být hodně potichu. Hlavně takhle jemně našlapovat. Já to zkusím poslat tamhle. Tadyhle jak kdyby pod ten břeh. A tady taky něco bylo. Tady budou žáby. Ale jo, vidíte tadyhle jak je ten proud. Co to hodit jakoby do toho proudu a nechat to splavat dolů. Takhle jednoduše prostě přirozeně to tady nechat splavat. Třeba tady ten kapřík bude. Jenže na takovýhle případy by to chtělo spíš rohlík a nechat ho plout po hladině. Si myslím, že ta šance by byla větší. To splaváváme to tam, ale reakce žádná. Nechám ho takhle splavat opravdu až tam dál, abych byl od toho co nejdál. Schválně jsem si vybral tenhle ten menší prut s tím minisplávkem. Aby ho viděli co nejmíň, případně.
Ale projel jsem to tam, až tam dál a stejně nic. A musím tadyhle obejít ty křoviska. Ty to mi neříkej prostě, že to, že tady v tom proudu nic nestojí. Nic no. Ještě to nechám tady. Hele, hele. Ty vole, měl jsem rybu. Do prčic, ale to bylo něco pěkného. Já jsem zrovna měl blbě došponovaný vlasec. Takže jsem jí nesek. Ale něco jsem zapřáh. Krásně to pomaloučku potopil. To je škoda, to mohl být ten kapřík. Tady na dno nevidím, tady je taková díra. Tak to mě mrzí teďkon. Je tam. Hele, chytil jsem tu rybu, co mi tady brala. A je to okoun. No jasně, no, tadyhle u toho potoka malý okyš. Mikrofishing, vyloženě. Tak hele, takovýhle okounek, ale podívejte na to hříško. Je! Pozor, už je zpátky. Takže oni tu jsou okouni na tom přítoku. Malinký, ale potěšil. Ty ale slyšíte tu přírodu tady? To je nádhera. Takový klídek prostě. Chytání prostě úplně v nádherný přírodě. Teď jak všechno rozkvejtá. Listy všude. Už na stromech. Kdyby tady nejezdil ten vlak, tak by to bylo ještě lepší, ale... Takže to, co mi tady zabralo, byl okoun. Ale to, co si myslím, že to, co mi zabralo předtím, úplně to první, si myslím, že to možná byl ten kapr, že už jsem cítil váhu naproti. A tady ten okounek, to bylo prostě hned cítit i podle záběru. Hele, a je tam další. Co pak to je? Zase okoun. Tak to ne. Okouny já chytat nebudu, protože jsou hájený. To by bylo blbý prostě tady cíleně chytat, takže... Ale tenhle už je větší. Trošku. Tak. Ty, ale jak jsou úplně baculatý. Ty jsou nadspaný. Úplně předspaný. Tak běž. No, hele, ještě jeden nához a jestli přijde znova okoun, tak tady chytat nebudu. Nebudu je tady trápit, když jsou hájený a... Půjdu jinam, no. Že co má člověk dělat, když mu skočí na toho červa? Já jsem se šel podívat hlavně na ty kapříky, jestli tady jsou. Okouny, nečekal jsem, že mi to budou brát okouni. Nebo myslel jsem, že tady bude třeba i nějaká plotice, jo? Nebo třeba ty cejni najetý. Ale očividně tady u toho přítoku je spoustu těch menších okounů, že tady bude hejno těle těch desítek. No jak jsem ho zdolával, tak jsem viděl hned za něm jel druhej. No dobrý, nechám to splout níž a když nic nepřijde, tak půjdu jinam. Nebudu tady trápit ty okouny, ale jsou teda nádherně tlustý, jo. Opravdu vyžraný, úplně mají bříško nádherný. To je skvělý vidět, že tady mají asi hodně té přirozené potravy. Takže tady asi dobře porostou. No, no nic. Hele, půjdu se podívat ještě sem níž. A jenom se tady takhle okem podívám, jestli tu není ten kapr. Vyndám zároveň i tady tu petku, která mě tu už docela pěkně dráždí. Tak, si na ní došáhnu teda. Jo, to fakt člověk nechápe. Tak, jo, mám jí. Hodím jí tady na břeh, vyleju z ní vodu a tamhle je koš, no. 100 metrů tamhle je koš. A stejně to někdo hodí tadyhle do potoka. To člověk fakt nechápe.
co je tu. Není tu, tamhle rybáři sedějí a koukají. Nikdo nic netahá. Nebude tady něco u toho? U toho klacku. Můžu to zkusit takhle. Jenom to tam nechám padnout. Jo, ale mám tam záběr hned. Mám tam záběry. A je tam. Je, to je zas vokoun, tak to ne. To ne, to bylo, bylo to zas vokoun, naštěstí se vyvlík. Takže jsou tady ty, tady těch okounů musí být. A ty já tahat nesmím. Ani nechci, když jsou hájený. Ale nevidím tu nic jinýho. No nic, ale asi to nechám bejt. Hele, ještě zkusím jeden teda nához tady, mě to prostě nedá. Podél toho břehu prostě, mi říká, že tady nebude stát třeba velká plotice nebo cejn prostě pod tím. Nebo ten kapřík, který jsem tu viděl. Tak tadyhle zatím ještě. Jestli tady bude zas vokoun, tak... Hele, první výskok kapra. Slyšeli jste? Tak to byla první ryba, kterou jsem viděl za celý den skočit. Tadyhle úplně přímo na té mělčině, jak chytají ty rybáři, no. Jenže já si tady nemám kde sednout, že jo. Hele, tady je potice, plave tady na hladině, super. Vezme mi to? Je hned zareagovala na ten dopad toho splávku. Hele, hele. A je tam. To je za zvokoun. Je tohle možný? Teď vedle něj byla plotice. Kurník. Nechci tahat vokouny. Teď tam byla plotice vedle něj. Ach jo. No pojď. Taky ten malinko větší. Já ho chytím takhle jenom lehce, že nemám úplně mokrou ruku. Tak. Do prčic. Teď tam byla na hladině plotice. Spustil jsem to na dno a vzal mi to okyš. Tak moment, ale vůbec, tady je vidět na dno, ale toho okouna jsem vůbec neviděl. To musel stát za nějakým klackem. Hele, tady něco skočilo. Co to je? Ukáž. No hele, já to tak schválně, já to spustím tadyhle, jak je ten pilíř. Tak byl za mnou jeden pán a ten mi říkal, že tady pod mostem viděl rybek nejvíc, tak se sem jdu podívat už jenom takhle s kamerou. A jo, já měl pravdu, jsou tu ryby, podívejte na to. Krásný plotičky, jsou tady vyjetý v tom potoce. Ty, ale že jich tu je desítky, ne-li stovky. Takže oni jsou tady najetý už teď v tom potoce. Možná kvůli výtěru. Tady mají krásný proud vlastně, který jim přitéká. Tam je ten hlavní tok. Takže oni tu jsou přímo tadyhle pod tím mostem železničním, tady v tom potůčku. Jo, tadyhle jsou další, ty ale tady je, podívejte na to. Tady jich je. Příště bych to mohl zkusit chytat tady na tom potoce. Hele. Podívejte na tu nádheru.
jsou krásný, že? A tady kolik jich je? Ty bláho. Hele, tamhle za kamenem klasický spot. A tadyhle větší tůň. A tady jich je teda stovka. Podívejte na ně. Tadyhle, oni nejsou moc vidět. Že tady už je to hlubší, tamhle jsou. A tadyhle vlastně už to přitejká do toho rybníka. Co tady pod mostem? No jo, taky tu jsou. U dna. Vidíte je? No nádhera prostě. Tamhle ten prout a tamhle jsem chytal ty okouny. Tak a to je pro dnešní videjko všecko. Doufám, že se vám video líbilo. Nepochytal jsem žádný velký množství ryb, ani žádný velký kousky, ale za to jsem se podíval tadyhle na ten nádherný rybníček. Zkusil jsem tady poprvé i plavanou. Zjistil jsem, že ta plavaná tady bude asi větší oříšek a že to bude fakt o tom zjistit, kde ty ryby jsou a na co reagujou a co u té plavaný mají rádi. Každopádně, pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když zanecháte like, odběr. A pokud byste chtěli další video z plavaný, což si myslím, že určitě budete chtít, tak nezapomeňte dát like a zkuste dát třeba 500 lajků na tohle video a já se vám pokusím natočit plavanou zase co nejdřív. Takže se mějte hezky a Petru zdar.